Běž pro zlato. Takové bylo motto 25. světových olympijských her kuchařů a cukrářů ve Stuttgartu, kterých se v polovině února zúčastnili i reprezentantky střední odborné školy Josefa Sousedíka ze Vsetína. Pod titul Klání si cukrářky z Valašska vzali k srdci a domů přivezli dvě zlaté medaile za perníkové kompozice Zimní fantazie a Zlatá svatba. Naše kategorie byla individuál, je to umělecká kategorie cukrářů. Samozřejmě, že tam jsou i kategorie umělecké kuchařské části, pak jsou tam národní týmy z celého světa, jsou tam týmy militár, vojenské, juniorské, carvingové. Je to obrovská událost pro všechny odborníky z celého světa. Zlaté medaile z vrcholného světového klání nejsou pro cukrářky ze Vsetínska první. Za fenomenálním úspěchem stojí paní Jaroslava Londová, která takto získala celkově třetí zlatou. Letos soutěžila s kompozicí Zimní fantazie. Já jsem obdivoval ty koule, které tam vlastně máte vyrobené z perníku. Jak se tohle to dá vlastně zvládnout, protože oni musí být hodně přesné, ty polokoule? Polokoule musí sednout na milimetr přesně, musí se i trošku přibrušovat, to je jako prozradím tady ten postup. Druhou zlatou medailistkou byla Tereza Šimarová, která je autorkou kompozice Zlatá svatba. Myslela jste si někdy, že získáte zlatou medaili? Byla jste třeba šikovná už jako mladší na základní škole, že jste vám to líbilo, tyhle ty věci? Tak já jsem celkově byla asi taková hodně do té kuchyně, že jsem hodně i s babičkou jakože hodně pekla. A vlastně na tuhletu školu jsem šla už jenom z toho důvodu, že vlastně, že bych se jednou chtěla dostat na tady tuhletu, že bych vlastně chtěla jako získat tady tuhletu příležitost. A jakož nepočítala jsem s tím, že se tam jako dostanu, ale tak povedlo se, no. Při realizaci pomáhala kamarádce spolužačka Adéla Kamasová. Odpékali jsme to, leštili a hlavně brousili, což byla taky jako náročná práce. Všechno to vybrousit do těch rozměrů, které to mělo mít a vlastně, aby to bylo pěkně ostré ty hrany a aby to všechno na sebe sedělo. Třeba ta truhlička, ta nám zabrala asi nejvíc času, tady ta malá dozička, protože ty dílky se pekly vlastně každý zvlášť a obrousit je, aby na sebe seděly jak kdyby dokonale a nebyly tam žádné škvíry a žádné křivky, tak to bylo asi nejtěžší na tom perníku. Opakovaný úspěch na světové olympiádě je pro střední odbornou školu Josefa Sousedíka nejen radostí, ale také závazkem. Pocituju obrovskou hrdost, protože to není první úspěch našich cukrářů. V podstatě od roku 2010 se zúčastňujeme těchto světových soutěží. Z každé té soutěže jsme nějaké medaile přivezli. Teď jsou to dvě zlaté a jak se říká, něco získat poprvé je jednoduché, ale obhajovat to 10 let, tak to si myslím, že svědčí o tom, že tu práci děláme dobře. A vzhledem k tomu, že to je světová olympiáda, kde se potkávají ti nejlepší z celého světa, tak opravdu obrovská hrdost na to, že v podstatě patříme mezi tu světovou špičku v tomto oboru. Pro ty, kteří by chtěli vidět vítězné kompozice na vlastní oči, máme pozvánku. V úterý 24. března od 10 do 16 hodin budou obě k vidění v salonku školní restaurace Bečva na Vsetínských Trávníkách.